Zdravím vás u dnešního videa na YouTube Hobby Investor a neb investovat může opravdu každý. V dnešním videu se podíváme na zajímavé informace z britské strany od britského regulátora a co schválil za jakou zajímavou akvizici. Podíváme se na společnost Colt a na výplatu její dividendy, takže kdo z vás má společnost Colt ve svém portfoliu, tak rozhodně doporučuji poslouchat. Potom se samozřejmě podíváme, jak dopadlo tento týden zvyšování úrokových sazeb ze strany amerického Fedu, ECB a jak dopadla vlastně průměrná inflace nebo inflace v eurozóně. Potom se podíváme na mé portfolio top 10 společností, které vlastně si zapisují v tabulce v Google Sheets. A potom samozřejmě se podíváme na můj nový nákup nebo přikoupení další společnosti. Vyčkával jsem opravdu dlouhou dobu, nic jsem nenakoupil. Nákup jsem provedl dnes. Bylo tedy více společností, které jsem zvažoval nakoupit, ale nakonec bohužel některé tedy vyrostly, některé vyrostly tedy taky. I ta, co jsem tedy nakoupil, ale nevyrostla tak moc. Stále na úrovních mé vypočtené průměrné vnitřní noty, bohužel bez margin of safety, ale i tak si myslím, že je to kvalitní společnost. Pokud se vám toto video bude líbit, tak nezapomeňte dát like. Pokud ještě nemáte odběr, tak si nezapomeňte zakliknout odběr a půjdeme na dnešní video. Ještě předtím, než půjdeme na dnešní video, chtěl bych vám ukázat už dlouho zmiňovanou investiční platformu Bullios, takovou sociální síť, co se týká investování. Je zde opravdu plno článků, jak vidíte například i od známých investorů, jako je Michal Stupavský a tak dále a tak dále. Můžete si založit vlastní účet, kde mám i já účet, kde mě můžete sledovat. Tady mám profil, kde já pravidelně dávám videa a články, o kterých se zmiňuji. A teď nově Bullios začal nebo založil více částí. Můžete si vytvořit vlastní watchlist, kde si přidáte společnosti, vidíte jejich pohyby. Dále, co tu máme, je Bullios Dividends, což je část, kde vy můžete se stát jejich předplatiteli a sledovat jejich investiční strategii, co se týká dividendových investic, top analýzy dividendových titulů, portfolio 10 firem s výnosem 9,3%, diskuzní skupinu, hledání společností s PE nižší než 15, kapitalizace vyšší než 5 miliard, roční dividendový zisk minimálně 3%. Kdo by měl zájem, může se stát jejich předplatitelem, minimálně to vyzkoušet. Dole pod videem máte právě odkaz, kde se můžete přihlásit do části Bullios Dividends. Potom mají samozřejmě další části, jako je Market Advisory, což je další jejich sekce, která se samozřejmě teďka připravuje, a potom tu máme Bullios Academy, taky můžete se stát jejich předplatiteli, kde se naučíte základní informace o investování. Myslím si, že ty ceny jsou opravdu velice přívětivé. Zjistíte, jaký broker je pro vás ideální, jak nastavit svou investiční strategii, analyzovat firemní výkazy, desítky vzdělávacích článků, videí, titul absolventa akademie a tak dále a tak dále. Takže rozhodně, pokud by měl někdo zájem, dole pod videem máte odkaz, kde se můžete na této sociální síti zapojit, psát taky články, případně se přihlásit do její sekce Bullios Dividends nebo Bullios Academy. A my už teď půjdeme na téma dnešního videa. Jako první jdeme na stránku Portu, kde vytvořili nový článek, věřím, že už jste o něm slyšeli, buď v médiích, televizi, případně jste si to někde přečetli. Vláda schválila dlouhodobý investiční produkt a změny penzijního spoření. I se vám doporučil, abyste se podívali vlastně na poslechli si podcast ve Vatě, kde se o tom právě bavilo. Teď máme opět nový díl podcastu ve Vatě, takže rozhodně doporučuji si poslechnout. Upřímně jsem zvědavý, jak to ještě bude. Portu tedy jenom píše to, co nám tedy řekli vlastně v novinách, jak to bude, že se bude zvyšovat ten minimální vklad, jak bude vypadat příspěvek od státu a tak dále. Ale v tom podcastu ve Vatě nám řekli, že jsou ve schválení dvě investiční společnosti, neřekli tedy konkrétně které,
že by tedy místo toho, abyste posílali ty peníze vlastně přímo do nějakého fondu, který vlastně spravuje nějaká finanční instituce, tedy nějaká banka, komerční česká spořitelna a tak dále, tak právě byste ty peníze posílali do nějaké investiční společnosti, jako je například Amundi, možná Portu, takže bohužel nevím, rozhodně bych byl rád, kdyby to bylo u Portu, protože samozřejmě pravidelně tam investují 1000 korun, ten poplatek, nebo tedy ten vklad, by se měl zvýšit na hodnotu 500 korun, kde získáte 100 korun vlastně příspěvek a potom po 20 korunách, pokud byste přidávali a maximální výše příspěvku je 340 korun při měsíčním vkladu 1700 korun, takže kdyby náhodou to prošlo i u platformy nebo broukera Portu, že byste si mohli nastavit prostě dlouhodobou investicí s tím, že oni samozřejmě díky tomu, že chcete investovat dlouhodobě, vám snižují i ten poplatek, který si berou. Tady se tedy píše, že u nových by se právě měla ta doba spoření z 5 let zvýšit tedy na 10 let, takže rozhodně by to bylo skvělé, že by jsme poslali 1000 korun například na Portu, dostávali tam ten příspěvek, v tomto případě by to bylo, já nevím, asi 100 korun, teď tam začnete přičítat za každou 100 korunu je vlastně 20 korun, takže to zjistíte, kolik vám to vychází, jestli je to 200 korun za 1000 korun, nebo tak nějak, takže by to bylo skvělé, protože by jsme navíc dostávali ještě toto a samozřejmě by byla otázka, do čeho by jsme museli investovat, zda je to vlastně jedno, jenom musíme to mít zafixováno na tu určitou dobu a samozřejmě investovat přes ty platformy, kterým tedy stát to dovolí, protože bychom mohli jít cestou právě akcí, kde tedy samozřejmě i penzijní spoření v současné době mají nějaké ty akciové fondy, ta dynamická strategie, ale samozřejmě jsou tam z velké části i dluhopisy, samozřejmě hlavně státní dluhopisy, takže uvidíme, co samozřejmě bude v budoucnu. To už by se mi rozhodně líbilo více, než to posílat někde právě na to penzijní připojištění do nějaké banky, která si bere poplatek, ještě úrok si bere a tak dále, plus samozřejmě to dávají do takových ETF nebo do takových balíčků, které to zhodnocení bohužel je tedy dosti nízké. Samozřejmě, kdo by chtěl investovat přes platformu Portu, tak dole pod videem mám zvací odkaz, kde vy můžete dostat 3 měsíce bez poplatků a já dostanu taky 3 měsíce bez poplatků. Teď se půjdeme na zprávu od britského regulátora, který schválil navrhované převzetí společnosti iRobot společností Amazon. Britská CMA schválila navrhované převzetí v hodnotě 1,7 miliardy. Regulátor hospodářské soutěže ve Spojeném království schválil převzetí výrobce robotických vysáčů iRobot společností Amazon, což je rozhodně pro Amazon dobrá zpráva. Teď se podíváme na informaci o dividendě u společnosti Colt. Dividenda tedy v pořádku, byla schválena 30 korun na akci, vlastně dneska nám poklesla cena společnosti Colt, protože samozřejmě do včerejška byl vlastně ex-dividend day, takže už jste to tedy nestihli minimálně tedy na hlavní pražské burze, ještě na tom máte burze RM systém, je to až do 20. června, takže nejlépe tam nakoupit případně do 19. 18. Co je pro nás akcionáře zásadní nebo důležité, je tedy výplata dividendy a ta právě bude buď výplatou částky nebo sumy, co se týká dividendy v poměrné výši, nebo právě výplata ve formě akcí. Takže kdo z vás má více, no minimálně 27 akcí, tak právě společnost vám za to dá vlastně jeden kus akcie. Při zvolení výplaty ve formě akcí obdrží akcionář za každých 27 akcí jednu novou akci, cena kolem nebo průměrně 526 korun 50. Samozřejmě pokud už budete mít potom v tom součtu méně, takže budete mít třeba 30 kusů, takže za 27 můžete mít jeden celý kus a ten zbytek, ty 3 kusy, dostanete tedy dividendu. Takže já se rozhodnu, protože ještě stále čekáme na to, jak to vlastně bude. To rozmezí nebo rozhodnutí je od dne 19. června a akcionáři potom mohou žádat od 20.
6. června do 17. července, takže už jsem psal vlastně na podporu FIO, abych si to vlastně přidal, nebo tedy abych si to už zabukoval dopředu, tam je tedy řekli, ještě máte čas, ještě není nic rozhodnuto, toho 19. uvidíme, co bude, takže nám potom samozřejmě dají vědět, nebo já jim potom napíšu, že bych rád radši měl výplatu ve formě akcí. Proč? Samozřejmě díky daňové výhodnosti, protože co se týká danění vlastně nové akcie, nic danit nebudu, budu mít větší počet akcí, samozřejmě o trošičku, ale budu mít větší počet akcí. Samozřejmě ten zbytek, co budu mít, nebo co mi bude chybět do těch 27, nebo trošičku vlastně mít více, tedy přesahovat přes tu hodnotu těch 27 kusů akcí, tak samozřejmě získám dividendu, ale potom ta daň z té dividendy 15% bude prostě nižší, takže je to samozřejmě, dělám to hlavně z důvodu tedy daňové optimalizace, aby samozřejmě té daně jsem zaplatil co nejméně. Takže máte samozřejmě na výběr, pokud ty peníze chcete, chcete si něco koupit, samozřejmě nemusíte nic psát, dostanete dividendu, pokud chcete ale nové akcie, výplatu ve formě akcí, tak jim budete muset na FIO Brokera napsat vlastně v podpoře potom o to 26. června. Teď se podíváme na to, jak zvyšovali úrokové sazby ze strany Fedu. V Americe tam tedy nedošlo k žádnému zvýšení úrokových sazeb, jsme stále na hodnotě 5,25. Jediné, co tedy tak na konferenci Powell řekl, že rozhodně stále situaci budou sledovat a nevylučují to, že by ještě mohli zvýšit úrokové sazby minimálně jednou o 25 bazických bodů, případně dokonce i o 50 bazických bodů, což samozřejmě trhy zatím moc tedy na to nereagují. A tyto zprávy moc tedy Fedu nevěří, že by něco takového Fed tedy ještě chtěl udělat. Je to samozřejmě otázka, zda mu věřit nebo ne. Trhy jim tedy zatím nevěří, proto nám samozřejmě i akcie rostou nebo minimálně stagnují a jdou do strany. Když se podíváme na hodnotu inflace v eurozóně, tam pěkně klesla na hodnotu 6,1, čekalo se 6,1, dostali jsme se na hodnotu 6,1 za eurozónu. Jak dopadlo zvyšování úrokových sazeb ze strany ECB, Evropské centrální banky, tam to tedy bylo tak, jak se čekalo, zvýšení o 25 bazických bodů z 3,75 na hodnotu 4%. Teď se podíváme na to mé portfolio těch top 10 společností, které mám nastaveno na Google Sheets tabulce. To vidíme zde, takže vidíte Komerční banka, Microsoft, Chase, Bank of America, AT&T, 3M, Intel, Pfizer, Gevorkian, Realty Income, ASML v plusu nějaké necelé 2% pouze těchto top 10 společností. Když se podíváte vpravo, zde, co mám napsáno, tak jsou ty společnosti, které bych tam chtěl mít. Takže některé společnosti půjdou, jak vidíte, pryč, jako je například společnost ČES, společnost AT&T, 3M, Intel, Gevorkian, a to je vlastně všechno. Ty bych chtěl nahradit společnosti, jako je například společnost Rio Tinto, Berkshire Hathaway a potom buď společností Disney, Pepsi nebo Canadian Pacific Kansas Railway. Samozřejmě stále budu mít v portfoliu společnost Intel, 3M a tak dále, i AT&T. Pokud se mi cena bude zdát zajímavá, dividenda pěkná, tak nevidím důvod, proč bych třeba nepřikoupil, ale ty společnosti tedy v budoucnu nebudou mít v mých top 10 společnostech, ale budou tam jako nějaké vyvážení, stabilní držák. Tady upřímně mi nevadí, že ta cena nám poklesne, pokud ty společnosti budou nadále mít tu sílu vyplácet vlastně dividendu. Teď čtu novou knížku vlastně od Roberta Kiyosakiho, kde jsou vlastně, bohatý táta říkal, že jsou dvě vlastně varianty, jak získat peníze. Buď jste farmář a dojíte kravičky, anebo jste rančer, vykrmujete kravičky a potom je honáci, kovbojové odprovodí prostě do masny, nebo tedy do jatek, a tam prostě je zabijí, což znamená, berete mléko, to jsou ty dividendy, vybíráte postupně a necháváte si to, nebo vykrmíte, máte velký kapitálový výnos a potom prodáte a máte nějaký zisk. A samozřejmě ty dividendové společnosti si rozhodně chci nechat, i když jsem prostě v mínusu
30%, 14% na těchto pozicích. A teď už se půjdeme podívat na to, co jsem vlastně dneska nakoupil. Nákup jsem provedl u FIO eBroka, ale povíme si na to o tom právě při dívání se u eToro a samozřejmě se podíváme i na portfolio u eTora a co jsem nakoupil za dividendy u eTora, takže jdeme na to. Když se na to podíváme, dneska jsem mínusu nějaké mírné 0,16, hotovost pouze z dividend, zase mi dneska přišla, měl jsem tam přes $5, takže jsem připravil a nastavil a nakoupil. Investovaná částka 14 144 a kapitálové zhodnocení už dokonce $839, $840. Samozřejmě toto je plus, ale ten růst, jak jsem se o tom zmiňoval, ještě na začátku roku nebo na konci roku 2022 jsem byl v mínusu nějakých něco přes $700, skoro $800, takže vlastně ten nárůst, to zhodnocení plusové v procentech je vlastně $780 plus ještě těchto $836, i když jsem byl samozřejmě v mínusu. Když se podíváme na velké hybatele, dneska vidím, ani nevím, co se stalo, Virgin Galactic, a tady je to vlastně napsáno, první vlastně plánovaný komerční let v měsíci, takže proto nám společnost Virgin Galactic roste o 18%, EBVI 1,6, Barry Gold, vyměnil jsem si prostředky koruny, protože nám trošičku koruna se posílila na dolary, kde jsem připraven případně, kdyby náhodou společnost Barry Gold nám klesla, tak jako diverzifikaci, co se týká asi komoditní složky, nakoupit. Chtěl bych, aby to šlo aspoň $16. Dále to máme společnost The Sector REIT, společnost Prologis a společnost Simon Property Group. Do mínusu společnost SoFi minus 10%, ta nám vyrostla opravdu dramaticky za krátkou dobu. Plak minus 4%, NIO minus 3%, Warner Bros. Discovery a ASML minus 2%. Když se podíváme, ještě se chci podívat na mé zhodnocení, co se týká zde brokera eToro, takže statistika, vidíte, je tu popsáno 13,85, červen plus 8%, ale já se na toto nedívám, protože bohužel tady se to prostě u eToro počítá špatně, ne dlouhodobě, od ledna po červen průměrně, ale jak vidíte, to, co jsem dosáhl v lednu, se mi ukončí a potom se mi to všechno sčítá, jak to dopadne, což samozřejmě není vlastně průměr za ty jednotlivé měsíce, správně by to mělo být. Podívat se na to celé období, těch 6 měsíců teďka a, nebo vlastně 5 měsíců, ale 6 měsíců už, 6 měsíců, nebo necelých teda vlastně 6 měsíců a udělat vlastně průměr. Kdybyste samozřejmě chtěli obchodovat přes brokera eToro, tak taky pod videem máte samozřejmě zvací odkaz, kde já, pokud se přihlásíte přes můj zvací odkaz, proto vám to i říkám, abyste to věděli, tak já bych měl za vás získat $50, samozřejmě za to budu vděčný, vy bohužel tedy nezískáte nic, ale já za to, že tedy jste se přihlásili přes můj odkaz, který je dole pod videem, získám tedy $50, takže takhle mě můžete podpořit vlastně bez toho, ani byste mě vy něco dávali, takhle mě vlastně podpoří broker eToro, takže abyste to věděli. Teď se podíváme na mé portfolio, co se týká eToro, podíváme se první na nákupy. Já to mám nastaven stále pokyn Rio, to nám vyrostlo až na 67 Rio Tinto $67-68. Teď jsem nakoupil Renewables Infrastructure za 12 a dneska za $15, což je vlastně společnost, která se zabývá investováním do čisté energie, takže vlastně větrné elektrárny, ty mají nejvíce v Anglii, potom trošičku mají soláru a potom nějaké zásobníky, sklady, no tedy skladiště energie a baterií. Když se podívám na portfolio, tak opravdu nám pěkně vyskočila Virgin Galactic, minus už jenom v úvozovkách pouze 76%, byli jsme dokonce i 90%, Plug Power ten nám poskočil do plusu, jsme přes $10, Nano Dimension se taky vyšplhala trošičku výše, Alibaba dokonce přes $90, AT&T na hranici 16, 3M kolem těch $100, Verizon přes 36, tam už jsme ale byli, Warner Bros. Discovery nám dneska klesá, Metro jsem měl nastaveno, ale to se neotevřelo, proto jsem nakoupil Renewables Infrastructure,
Walgreens 32, to nám vyrostlo, DR přes $100, Intel, ten je upřímně tedy dost vysoko, tady jsme na úrovni, vidíte, $36, takže opravdu tady jsme vyrostli teda opravdu hodně. British American Tobacco, tam stále jsme na dobrých úrovních, 33, ale tam jsme taky vyrostli, byli jsme na úrovních pod $32. Renewables Infrastructure, to jsem říkal, vidíte, minus 6%, ještě ve čtvrtek jsem byl na nule, nebo jenom v mírném mínusu. Realty Income minus $61. Alphabet je 124, takže stejné úrovně. Rio Tinto vidíte, 67, skoro $68, takže vidíte opravdu, že se nám to hodně posunulo a já jsem vlastně nedávno Rio Tinto nakupoval pod $60. Potom tu mám samozřejmě společnost Unilever, kterou stále sleduji. SoFi nám vyklesala trošičku, ale stále jsme přes $8, takže dosti vysoko. IBM jsem se ani nevšiml, ta nám pěkně vyrostla. Tam taky to nevidím jako nějakou růstovou společnost, pro mě spíše tu dividendovou. Pfizer na $40. Říkal jsem, že po těch 40 by to bylo zajímavé, takže tu jsem nekoupil nakonec. Berkshire, ta je přibližně na stejný úrovni, trošičku možná výše. Cisco nám poskočilo pěkně, skoro $50. Avalon Bay Communities zase vysoko, 190. Frt není ještě na $100, ale taky vysoko. Coca-Cola taky. Meta taky. Pepsi už dokonce 187, já jsem chtěl nakoupovat přibližně za 180, 181, takže to jsem prostě nevychytal, když vím, že je to samozřejmě, bohužel, dosti drahé. Wells Fargo přes 40, Microsoft na all time high, Tesla taky 257 vysoko, Aflac se drží, ten nám taky poskočil pěkně, American Express pěkný, ExxonMobil vidím, že nám trošičku vyklesá pod těch, nebo na hranici $105, jsme pouze na 198% kapitálového zhodnocení, ale poskočil, vidím, nám pěkně Ford. Ještě nedávno jsme byli na 12 až $13, teď jsme na přes $14. Ještě se podíváme na to, jak se daří různým dneska ETF-kům. Vidím třeba, že MSCI World, ETF, do kterého jsem investoval, na nějaké záporné nule, ETF na 20-leté dluhopisy z Ameriky minus 0,6, Tesla plus 0,7, Apple minus 0,4, Dow na záporné nule, S&P na kladné nule, Nasdaq na záporné nule, Bitcoin nám vyklesal po $26,000 a já jsem i nastavil vlastně nákup navíc, když něco mám, tak já to tam prostě přidám po nějakých malých částkách, i když to bylo první dáno nebo připraveno na navýšení pozice komodit, tím myslím fyzické komodity, jak jsem si říkal, když to díka klesá, tak po nějaké stovce, dvoustovce tam něco navíc přidám. Když se podíváme na můj watchlist, tak dneska Barrick Gold plus 0,8, Bank of America, to byla jedna ze společností, které samozřejmě stále sledují, a po těch $22, kdyby to bylo, tak jsem zvažoval, že nakoupím, bohužel tedy to tedy nenastalo. Co tu máme dál? Co jsem dneska nakoupil, je právě společnost Walt Disney. Ta nám vyklesala ještě víc, než jsem tedy nakoupil. Teď je za cenu nějakých 91,40, 90,50, kde jsem ji nakupoval poprvé. Já jsem dneska nastavil nákup 91,65 a nakoupil jsem 8 nových kusů do portfolia. Hlavně ten důvod je ten, že si stále myslím, že ty úrovně, kde jsme, jsou podobné jako z období covidu a ta společnost rozhodně je na tom lépe než období covidu, a taky si myslím, že ta značka je skvělá. Když jsem se díval na vlastně průměrnou vypočítanou vnitřní hodnotu u této společnosti, tak mi vychází bez margin of safety skoro na $93. Samozřejmě podle různých metod výpočtu je to různě, takže jsem nakoupil, protože mi to přišlo nejzajímavější. Samozřejmě i společnost Bank of America je taky stále zajímavá podle mě pod těch $30, ale nakonec jsem se rozhodl přikoupit společnost Walt Disney. Vidíme, že Dell je minus procento, ASML minus 2,3,
Co tu máme dál? ASML druhé na německé burze, minus 1,7. Nějaké větší pohyby tu nevidím, spíše na nule, vidím tady Pfizer plus 0,9. Rio Tinto minus procento. Co tu máme dál, něco zajímavého. Cisco taky plus minus na nule. Virgin Galactic plus 16% skoro. Plug minus 4 jsme viděli. Renewables Infrastructure minus procento a půl skoro. NIO minus skoro 4%. Ford minus dneska necelé procento. SoFi jsme viděli. Taky jsem uvažoval o nákupu Bank of Nova Scotia. Bohužel vidíme, jsme na $50. Chtěl jsem nakupovat pod $49, kdyby náhodou. Takže to je tedy z dnešního videa všechno. Pokud se vám toto video líbilo, tak nezapomeňte dát like. Tím tento kanál podpoříte, moc vám za to děkuji. Každý like moc pomůže, protože YouTube algoritmus bude potom více nabízet toto video novým sledujícím. Pokud máte jakýkoliv dotaz, rozhodně ho napište dole pod video do komentáře. Rozhodně napište, co jste v měsíci červnu, pokud jste něco nakoupili. Budu vděčný za vaše názory, co jste do svého portfolia přikoupili. Pokud jste na tomto kanále nový, případně tento kanál už delší dobu sledujete, tak si nezapomeňte zakliknout odběr. Stále vás tady hodně, co tento kanál sledujete, za což vám moc děkuji, ale ještě nemáte odběr, tak si ho nezapomeňte zakliknout. To je tedy z dnešního videa všechno, mějte se hezky a budu se těšit u dalšího videa. Naschranou. There's a company behind every stock. If a company does well, the stock does well. It's not that complicated. People get too carried away. And first of all, they try and predict the stock market. That is a total waste of time. No one can predict the stock market. When I own auto stocks, I want to know what's happening to used car prices. When used car prices are going up, it's a very good indicator. When I own chemical stocks, I want to know what's happening to the price of ethylene. These are facts.